Jak to jste ve vzduchu? YouTubeři. Tak já jdu tady pod vás. Můžeš načmuchat nohy. To, co mi jde od noh, je smrad. Je tak hrozně smrdí nohy. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího. Mně se ty krumpáče hrozně líbí, hlavně jak nemáme ten armor, tak mi přijde, že to vypadá o dost lépe. Kelo. Tu není. Já jsem se skoro skydnul dole. Ale. Hej, spáňa! Pamej! Hej, co to tam? Hej, spáňa! My jsme tři mrazy! My jsme tři mrazy, čavo! To jsi vybral skvělý místo. Party! Keď tam prišiel Kelo, bolo mi jasné, že už je zle. Kámo, jak jsme tam přišli prostě tři mrazy, tyjo, jen tak. Gamere, víš co, možná budeme muset udělat. Podívej se na něj. Vidíš, jak má ty šedý fousy? On už je hodně starý, měl být do důchodu. Gamere, hele, koukej, podívej se tam nahoru. Podívej se tam nahoru, tam někdo jde. Mente, já to vidím. Ježiš, on upadl. Hele, už si mu to vysvětlil, koukám, už těží normálně. Už jsem mu to vysvětlil, ono prostě, jenom jsem si s ním musel přátelsky popovídat a vysvětlit si prostě některé věci. No, hele, už těží dobře, tak jo. Papa Power Rangers. Papa Power Rangers. Papa Power Rangers. Kámo, ako to vyzerá to G Už jsem v vysvietené. pohodě, je skvělý, no. Sorry, měl jsem svoji takovou chvilku. Gamer, tu někdo běhá v tvojom skine, by the way. Právě doběhnu za tebou do hunta. Nazdar, hello, amigo, olala, soudruhu, teda jak soudruhu, teda kamaráde, jak se jmenuješ, čau, já tě znám. Ty točíš ty videa na YouTube. To je ten populárny, nie? Ale myslel jsem, že teda budeš hezčí, no, šilháš, kalhoty až po bradavky. No, čus, čau. Sice jsme v minulém let's play udělali wiring a já jsem si nevyzvedl reklamu, teda od mě tu. Co? Ano? Pojď sem. Pojď tady. Kde to dám? Dám to pod schody, aby nám to nosilo šťastie, hej? Cože? Ježíš, to je skvělý. Lidi, like pro mávající kočku tady. To je úplně skvělé. To jsem nečekal, že to něco takového bude. Bravo, chalani. Ďakujem, už ani nevidím. Kdo, co tě to napadlo dávat nahoru tu trapku? Dobře. Hele, brambory. Moje brambory. To jsou ty moje pečené brambory, které si mi opindal najskôr? Jsou pěkně hnusný. Ne, jsou výborný, jsi skvělej kuchař. Však za to. A chtěl bych vás teďka přivítat u pořadu Upeč si vlastní bazuku. Tyjo, ta je, pojď se podívat. Ta je, ježiš, to bude. Můžeme to zavřít? To bude večeře. Škoda, že tady není Javo, tyjo, tomu by se to líbilo. Co? Co to máte? Ty máš medúzu? No. Jak jsi mohl chytit medúzu v takovém rybníku? Co to je jako? Ona se dá používat na slimebally. Jo, pozor, pán je tady drsnej. Žerte z něho gule. A teraz taky len žlutý se tu dostávají a kliknu na to vajce, to bych se asi z toho Yes, já ho zabil! S posledním šípem. Ach jo, mám další šíp, díky, někdo mi ho asi hodil. A akorát je k tomu potřeba teda natáhnout energie a buď to uděláme díru do zdi a vzadu bude ta energy cube, a nebo to potáhneme spodem, ale budeme jich tam mít 7 místo 8.
Já čekal, že vy třeba řeknete, jo, to by bylo dobrý. Prepáč, ja som pracoval na tajnom projekte, už je hotový. Prosím, pekne môžete vidieť. Denní jméno. Víď, gamere! Víď, že tady... Ne, prosím, gamere, prosím, gamere, ušetři můj Skoč do život! portálu a ušetřím tě. Já jsem měl menší šance jak ty a byl jsem vrák, to jsem nepochopil. A já si tady pěkně kráčím, říkám si, tady budou goldy. A jenom gamerek vystřelil s tím mečem, ne? Prekela. To si postavil ty, Javo, že? Jo? Pěkné. To je celý? Aha, okej. Jak jsi To to vole, tak- udělal? Jo, aha, pod tím. Ježiš, Já jsem takovej prank, Javo, tady, tyjo. Ale moc ti to nevyšlo, Ja ale... som si ako A ja vravil, som- že čo ja som- tento obvod má spraviť, keď túto točku to ani nemá ako zmeniť. Však to malo byť ako len tak, vieš ako. A keď Aha, to malo byť na odlákanie pozornosti. Áno, Vidím, presne. A nechcel som ťa zabiť. Keby som ťa chcel zabiť, tak to dám rovno pod to. Chápeš? Je. Kilo má bumerang! Stále. Ty jsi do něj střelil, že? Jo, ale nic mu to Jo, neudělal. já už jsem ho trefil. Hele, už se probudil. To se stalo! Mete, on tě zabil. Jak? On tě úplně se smál. Jak? Mám se teleportovat, nebo co mám dělat? Já nevím vůbec, kde jsi umřel. Ale ty jsi úplně... To! Kde jsou moje věci, kámo? Já nevím. Ne! Ty jsi úplně hnedka umřel. On mě dal první ránu. On tě zabil na ránu, no. Ty nevidíš Já u tě mě vidím koně? levitovat, kámo, já tě vidím sedět a levitovat. A vidíš tohle? Ty seš hajzl! Já jsem byl detektiv, kámo. Teda, nevím vůbec, Káťo, kde je vrah. Nevím. To si děláš srandu, kámo, ne? Tyjo, tady těch konňů. Výborně, no. Nemůžeš zkusit? Jo? Ej, spravili sme to aj touto technológiou. Jo, Sme nejlepší. najlepší. Nejlepší farma, kterou jsme kdy mohli udělat, podívej se na to. Kámo. Ha? Jako, ale nefunguje to Vidíš? asi až tak. Počkej, a Ale je pomaličky to- sa rozbieha. Samozřejmě, že ze zhora je lepší, Javo, jo, ale tohle je fyzika. A já přece vím, že to může fungovat i ze spoda, že ano? Takže pokud se vám líbí tady naše fyzika KJG, tak můžete dát like, pokud nemáte odběr, můžete nás i odebírat. No a já se s vámi pro dnešní díl loučím, protože už točíme přes hodinu. Tak doufám, že se vám líbil a mějte se hezky. Ahoj! Čau. Hello!